Dobré páteční dopoledne vám všem, kteří nás právě sledujete. Vítejte u premiérového webináře společnosti Kingspan. Dnes budeme mluvit o problematice navrhování tepelně izolačních skladeb teras konstruovaných nad obytnými vytápěnými prostory. K tomuto tématu, který nese přesný název Jak správně navrhnout funkční tepelně izolační skladbu terasy, jsme si do studia pozvali zástupce společnosti Kingspan, architektku a zároveň obchodní manažerku společnosti paní Lenku Stránskou. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A také pana inženýra Oldřicha Pozdílka, technického konzultanta. Dobrý den. Dobrý den. Než se začneme věnovat samotnému tématu, tak si společně firmu Kingspan představíme. Lenko, co bychom rozhodně měli o této firmě vědět? O této firmě asi nejhlavnějším bodem, co bych zmínila, je to, že je to světový lídr v oblasti inovativních a vysoce účinných tepelných izolací. Co se týče oblasti tržního podílu ve světě, tak velké působení má ve Velké Británii, kontinentální Evropě, Severní Amerika, ale také nesmíme zapomenout na Austrálii. Momentálně můžeme vidět na následujícím grafu i počet divizí, kolik má společnost Kingspan. Je to v současné době 5. Je to divize izolační desky, izolační panely, environmental, osvětlení a ventilace a systémové podlahy. Společnost Kingspan Izolace tedy nabízí inovativní stavební řešení v podstatě pro všechny části stavební konstrukce, stavby, budovy. Ať už se bavíme o střechách, o svislých opláštěních budov, o izolacích, které se používají uvnitř budovy, do podlah a do příček, ale i izolace pro průmyslové vybavení budov, to znamená rozvody TZB v našem případě, jako jsou vodovodní rozvody, kanalizační rozvody. V podstatě máme izolační řešení speciální pro každou část budovy, tak jak ji známe. Dnes se budeme věnovat divizi Kingspan Izolace, jestli to tedy říkám správně. Oldo, přiblížíte nám její produktové portfolio? Produktové portfolio divize Kingspan Izolace se stává vlastně ze 3 základních složek. První, které se budeme věnovat i dneska nejvíc, jsou izolace na bázi Vakua, které máme pojmenovány Optimar. Dále máme izolace na bázi fenolické pěny pod produktovou řadou Cooltherm a třetí částí je produktová řada Therma, která se skládá z tepelných izolantů na bázi polyizokyanurátů, které známe pod zkratkou PIR. Teď už ale opravdu pojďme k dnešnímu tématu. Lenko, o jakém typu konstrukcí budeme dnes mluvit, pokud teda se na to zaměříme konkrétně? Určitě. Rádi bychom mluvili o konstrukcích, které jsou velkým trendem v současné době. Je velkým trendem výstavba obytných a bytových domů, které mají uskakující podlaží. Vzniká nám tam potom velké množství různých teras a terasových ploch. Objekty vizuálně jsou velmi zajímavě prostorově členěné, ale právě díky tomu, že tam vzniká taková spousta uskakujících podlaží a uskakujících ploch, tak je potřeba tyhle terasy řešit. Samozřejmě dneska terasa už se stává v podstatě nedílnou součástí jak třeba bytové jednotky, tak i komerčního prostoru, proto na to klademe velký důraz. A díky používání třeba velkoformátových oken, různých velkých prosklených ploch, nebo můžu zmínit třeba stejné či podobné designy, podlahové krytiny, jak v interiéru, tak exteriéru, tak ten přechod mezi interiérem a exteriérem se nám v podstatě smaže. Co je tedy potřeba vzít v úvahu při navrhování skladby terasy? Při navrhování skladby terasy je potřeba si zejména uvědomit, že současná tepelně technická norma doporučuje v tomto případě součinitel prostupu tepla, maximální součinitel prostupu tepla pro tuto skladbu 0,16 W na metr čtvereční krát Kelvin. Pokud bychom tento požadavek, respektive doporučení, chtěli dodržet s běžnými izolanty, jako je například extrudovaný polystyren, museli bychom použít 260 mm tohoto izolantu. Samozřejmě výsledkem je to, co vidíme na slajdu. Vzniká nám na terase velice nepříjemný schod, respektive rozdíl mezi výškou podlahy v interiéru a exteriéru a projektant je vystaven před problém, jak toto řešit. Ono se to dá řešit v podstatě nejčastěji 2 způsoby, ani jeden z nich není úplně optimální. Jeden z nich je řešení pomocí schodu a druhý je řešení, kdy se v podstatě uměle navýší ta výška té podlahy v interiéru.
Je tento problém při vašich návštěvách v architektonických ateliérech častý, Lenko? Ano, bohužel je to tak, setkávám se s tím poměrně často a je to hlavně z důvodu, že výše popsané řešení, které navrhuje nebo popisuje teď tady kolega, je pro řadu architektů, projektantů, ale většinou i pro investora velmi neakceptovatelné. No a řešení pomocí dorovnání výšky? Řešení pomocí dorovnání výšky může přinést obrovský problém s navýšení celkové ceny realizace stavby, protože nejenže potřebujeme tu vlastní hmotu nějakého izolantu nebo nějaké konstrukce, kterou zvýšíme tu podlahu v interiéru, ale navíc potřebujeme v důsledku zvednout i světlou výšku místnosti, což znamená v podstatě zvýšit celou budovu. A tady vznikají obrovské náklady, které můžeme počítat v řádkách několika set tisíc korun. Dobře, tak v tom případě jaké navrhujete řešení nebo jaké je řešení Kingspan? Společnost Kingspan přináší, řekla bych, velmi funkční a praktické řešení, které ve výsledku působí i velmi esteticky. Lze použít izolant na Optimar na bázi vakuové izolace, který nám v podstatě velmi dokáže snížit tu výšku skladby vnější konstrukce, nebo případně terasy, když se bavíme takto konkrétně. Jak toho docílíme? Toho můžeme docílit právě díky tomu, že tepelně izolační panel Kingspan Optimar má naprosto skvělý parametr, který ukazuje jeho schopnost tepelné izolace, a to je součinitel tepelné vodivosti. Ten součinitel tepelné vodivosti je u tohoto výrobku 0,007 W na metr krát Kelvin. Je to tedy 7000, což v praxi znamená, že je až 5krát účinnějším tepelným izolantem než běžně užívané tepelné izolace, jako je právě například extrudovaný polystyrén. Jinak řečeno, pokud použijeme do takovéto skladby terasy 40 mm Optimaru, což je naprosto dostatečná hodnota, tak to má stejné tepelně izolační vlastnosti jako 200 mm extrudovaného polystyrénu. Jak tedy konkrétně navrhnout celou tu skladbu, aby to bylo v pořádku? Tak na slajdu vidíme v podstatě konkrétní popis celé té skladby. Vidíme tam základní nosnou konstrukci, v tomto případě je to železobetonový nebo betonový strop. Na něm je potom položená parotěsná folie celoplošně, následně se pokládá gumová podložka. Ta podložka je velice důležitá, protože ona chrání ten Optimar v podstatě ze spoda proti nechtěnému proražení, například nějakou nerovností nebo nečistotou, která může zůstat na té parotěsné folii. Následuje už vlastní pokládka toho Optimaru, ten se pokládá zcela v souladu s kladečským plánem, o kterém budeme mluvit později. Po pokládce toho Optimaru následuje překrytí celé té skladby ochrannou vrstvou Spiru, to je opět součástí naší dodávky. Ta vrstva PIR tam má samozřejmě funkci jak tepelné izolace, ještě navíc přidaná hodnota, tak hlavně mechanické ochrany těch desek Optimar zhora, aby se neprošláply, aby po nich nebylo pocházeno. A následuje už v podstatě klasická skladba střešní hydroizolace. A na tuto hydroizolaci, která může být provedena jak z folií, tak z asfaltových pásů, už následně pokládáme nejčastěji dlažbu na stavitelné terče, anebo se používá i dřevěný rošt, který je v podstatě rozprostřen na nosné fošny. Tak a teď, Milenko, řekněte, v čem spočívá výhoda, pokud se rozhodnu pro toto řešení? Výhoda tohoto řešení je především v tom, že naprosto eliminujeme nebo rušíme případný schod, který by nám mohl vzniknout mezi interiérem a exteriérem. Výsledkem je potom spokojený zákazník, spokojený architekt, spokojený investor, projektant, kdokoliv, kdo třeba tu stavbu potom následně užívá. Vznikne nám tam velmi elegantní propojení mezi interiérem a exteriérem, které nikoho neruší. Zároveň můžeme se bavit i o bezbariérovosti tohoto přístupu, protože opravdu naprosto jsme zrušili případný schod, který by tam mohl vzniknout. Docílit toho tedy můžeme deskou Optimar, kterou právě teď můžeme vidět. Pojďme si ale říct, co tato deska je, nebo co to je vlastně za desku, z čeho je, jaké má vlastnosti, co o ní můžeme, nebo bychom měli vědět. Asi jako úplně první bych uvedl, že základem pro výrobu toho tepelně izolačního panelu jsou typizované formy. Do těch typizovaných forem se v podstatě aplikuje, vyplní se křemičitým prachem, přičemž následně dojde k jeho stlačení pod vysokým tlakem. Tím dojde k tomu, že
podstatě ten prach drží ten tvar, který nám umožní obalit v podstatě tu vlastní desku následnými foliemi, které jsou na bázi hliníku, ale jsou tam ještě i další přísady, jako třeba například polyetylen. A tím pádem dosáhneme toho, že můžeme v podstatě z té desky vysát vzduch a dosáhnout kýženého vakua. My tu desku máme teďka tady, Lenko. Ukažte nám ji. Tady si ji můžeme ukázat, jak vypadá. Jenom bych ráda řekla, že v ruce teď držím konkrétní desku. Není to žádný vzorek, je to opravdu deska, která potom zákazníkovi případně, pokud vyžaduje takovýto rozměr, přijede na stavbu. Takže je to přímá ukázka produktu, který v portfoliu máme v nejmenších rozměrech, v kterých se vyrábí. A já bych jenom dodal, že potom, co právě ta deska se obalí těmi 3 vrstvami té speciální folie, tak dojde velice speciálním procesem k odsátí toho vzduchu z toho jádra. Samozřejmě já ho tady bohužel nemůžu popsat úplně konkrétně, protože to je v podstatě know-how výroby a je skutečně velice málo společností na světě, které jsou schopni tento vakuový izolant vyrobit. Takže tak to už vypadá potom finální produkt s odsátým vzduchem, vakuová deska. Pojďme se ale podívat na srovnání, jak je to s dalšími stavebními tepelnými izolanty. To můžeme vidět na následujícím slajdu, ano. Tak pokud chceme srovnat vakuovou desku Optimar s ostatními užívanými izolanty nebo běžně dostupnými izolanty, tak je potřeba se zaobírat úplně tím nejdůležitějším parametrem pro tepelné izolanty, který je opravdu absolutním jádrem, a to je součinitel tepelné vodivosti. Ten vám v podstatě říká, jak je ten materiál schopen vést nebo nevést teplo a určuje to jeho tepelně izolační schopnost. Na slajdu vidíme, že součinitel tepelné vodivosti pro Optimar je 7000, jak už jsem uvedl, a pokud to srovnáme s jinými běžnými izolanty, tak vidíme, že se pohybujeme třeba na 5 nebo na 6 těch dalších hodnot, protože například u polystyrénu nebo u vaty se ten součinitel tepelné vodivosti pohybuje od 0,033 až po například 0,040. Takže z toho i vyplývá ta možnost použít daleko menší tloušťku toho izolantu v té aplikaci. Ještě bych samozřejmě rád upozornil na izolanty, kde je vidět taky srovnání na bázi fenolické pěny a termy, které v podstatě mají součinitel tepelné vodivosti 3x větší, jsou tedy 3x horšími tepelnými izolanty než vakuová deska, nicméně mají rovněž velice široký rozsah použití. Jsou nějaké další parametry, které by měl projektant o Optimar při návrhu vědět? Určitě je potřeba zmínit, že desky Optimar se dělají v tloušťce od 20 do 50 mm a pak jsou velice důležité právě ty dodávané plošné rozměry. To vychází z toho, že ty desky prostě není možné řezat a není ani možné dodávat jakýkoliv tvar, jakýkoliv plošný rozměr těch 10, protože bychom v podstatě museli mít nekonečné množství těch různých forem. Takže se dodávají obdélníky a čtverce, tak jak je vidíme na slajdu vypsány, a z nich se v podstatě vyskládává ten kýžený, ten řešený půdorys nebo nárys, který chceme v podstatě zateplovat. Určitě je potřeba znát objemovou hmotnost materiálu, která se pohybuje kolem 200 kg na metr krychlových právě v závislosti na tom, jaký tvar a jakou tloušťku desky použijeme. Velice důležitým parametrem je pevnost v tlaku, která je 150 kPa, což při použití izolantu na terasy je velice zásadní. Můžeme totiž úplně bez problémů ty terasy potom zatěžovat jak pocházením, tak umisťováním různých zařizovacích předmětů, jako jsou v dnešní době například grily. A nemusíme mít obavu z toho, že by došlo v podstatě k poškození toho izolantu tlakem. A vzhledem k tomu, že v dnešní době jsou v podstatě všichni výrobci, včetně nás, velice zainteresovaní, aby jejich výrobky co nejméně zatěžovaly životní prostředí, tak bych i rád uvedl, že 90% produktů se dá zcela běžným způsobem recyklovat. Nesmíme ale určitě opomenout samotnou manipulaci, skladování a vlastní pokládku Optimar. Jsou tedy nějaké speciální požadavky na to? Je určitě potřeba vzít v úvahu, že přece jenom pracujeme s velice specifickým produktem, který samozřejmě je velice kvalitní, ale vyžaduje i jisté specifické přístupy a postupy při manipulaci a pokládce.
Jak ukazuje slide, asi úplně nejdůležitější je si uvědomit, že pracujeme s vakuovým produktem, to znamená, my ho nemůžeme žádným způsobem perforovat, nemůžeme ho mechanicky kotvit, nemůžeme ho pochopitelně řezat, to je velice důležité, nemůžeme ho upravit na stavbě do nějakých rozměrů, tak jak se nám to zrovna hodí, protože by pochopitelně došlo k narušení toho vakua a ten produkt by ztratil svoje perfektní tepelně izolační vlastnosti. Určitě nesmíme po produktu pocházet. Pokud se po tom produktu přeci jenom pochází během aplikace, během pokládky, tak je potřeba mít obuv s dokonale čistou a hlavně s hladkou podrážkou, tak se běžně postupuje při těch pokládkách. Úplně ideální je prostě nemít obuv žádnou, protože pak se to riziko poškození například kamínkem v podrážce snižuje úplně na minimum. Ten produkt by neměl být rozhodně vystaven přímým klimatickým vlivům, jako je slunce nebo déšť. A určitě bych rád zmínil, že je potřeba ten produkt, a je to velice důležité, před tou vlastní pokládkou opticky zkontrolovat a dokonale očistit. Co se týče kontroly dodávky na stavbu, tak ta je taky dosti specifická, protože Optima Rebalen klasicky v podstatě v kartonových obalech, tak jak vidíme na slajdu. A ze všeho nejdřív je potřeba zjistit, jestli náhodou během logistiky nebo dopravy nebo manipulaci s tím obalem nedošlo k poškození nějaké z těch desek. Ono se to pozná velice rychle na té desce, protože je to úplně stejný efekt, jako když doma otevřete pytlík s vakuovanou kávou, ten se v podstatě nafoukne, takže ta deska i hned po jakémkoliv poškození se okamžitě nafukuje a je to opticky zjistitelné a kontrolovatelné. A k tomu nám slouží to, co vidíme na slajdu. Na každém tom kartonovém obalu je revizní otvor, ten se otvírá jako první a teprve potom, co zjistíme, že všechny ty desky jsou naprosto v pořádku, tak můžeme otevřít celou krabici. Zdůrazňuji zásadně ne tím, že máme nůž a rozřízneme ji, tak jak je to běžné u jiných materiálů. Je potřeba postupovat velice opatrně. Všechny ty postupy a manuály jsou v podstatě nakreslené i na té krabici, tak jak se to má dělat. V případě, že se při dodávce zjistí, že i to se může stát, že některá z desek je poškozena, dále se nerozbaluje, prostě karton se nechává tak, jak je celá dodávka být a v podstatě se reklamuje to, že deska z této dodávky v podstatě byla dodána poškozena. Tady bych ještě i uvedl docela zajímavou fotku už z vlastní realizace, tak jak to skutečně vypadá v praxi. Tady vidíte například, že po obvodu je právě z důvodu toho, že žádný půdorys není úplně dokonale pravouhlý, je v podstatě možnost dořezu. Tam se používá druhý nejlepší tepelný izolant, který je běžně dostupný, ten je taky z naší produkce a to jsou fenolické pěny, takže tam je skutečně normální fenolická deska, která se přiřízne tak, jak je potřeba a ošetří se tímto přířezem to, že prostě v tom místě jsou nerovnosti nebo že tam třeba hrozí právě od nějakého kousku třeba betonu nebo omítky opět perforace těch vlastních tepelně izolačních desek. Když se tady rozhodnu pro váš produkt, s jakými poradenskými a servisními službami můžu počítat? Tak určitě nejdůležitější součástí té poradenské služby z naší strany je ten vlastní kladický výkres. My v podstatě si vyžádáme od stavby nebo od projektanta naprosto přesný v podstatě půdorys nebo nárys té řešené plochy. Tady v tom případě to vidíme velice zjednodušeně, tady je to obdélník, takže to vyšlo v praxi úplně pěkně, prostě ideálně a na tento půdorys my pak děláme tu pokládku těch vlastních rozměrů desek, tak jak jsou nám dostupné. Tenhle kladecký výkres v podstatě stavby vedoucí dostane do ruky přímo s dodávkou toho Optimáru, takže na jeho základě potom pracuje při vlastní pokládce. Všechny desky jsou očíslované, mají přesně danou svou vlastní polohu v tom půdorysu, který je v případě této terasy řešen a zároveň, což je velice důležité, je v tom součástí toho kladického výkresu i ta vlastní skladba, i ten návrh. Součástí toho návrhu je tepelně technický výpočet, na jehož základě my v podstatě určujeme, jakou tloušťku té desky je potřeba do té aplikace použít. A mimo jiné poskytujeme i služby, které jsou snad úplně nejdůležitější, a to je asistence jak u té přijímky té dodávky na stavbě, tak potom i při její vlastní aplikaci. To znamená, asistujeme při pokládce tak, aby bylo všechno splněno podle technologických postupů a pokynů, které k tomu vydáváme.
Tím jsme rozebrali téma, jak správně navrhnout funkční teplně izolační skladbu terasy s izolantem Optim-R. A pro názornou ukázku pokládky si teď pustíme instruktážní video. Za pár okamžiků jsme zpátky. Kingspan Optim-R, zateplovací systém pro balkóny a terasy. Kingspan Optim-R je inovativní, tuhý, vakuovaný tepelně izolační panel. Skládá se z mikroporézního jádra na křemičité bázi, které je obaleno několika vrstvami vzduchotěsné folie. Kingspan Optim-R je určen pro celou řadu stavebních aplikací. Toto video se zabývá systémem pro balkóny a terasy. Tepelně technická norma doporučuje hodnotu součinitele prostupu tepla U pro střechy nad obývanými, tedy vytápěnými prostory maximálně 0,16 W na metr čtvereční krát Kelvin. Tradiční izolační materiály, jako například extrudovaný polystyren či tvrzená minerální vlna, pouze ve velmi vysokých tloušťkách v přechodu interiér-exteriér, tak vytváří neakceptovatelný schod. Při provedení izolace stropu zhora i zdola pak hrozí riziko kondenzace vodních par ve skladbě a při snaze o jeho vybalancování opět narážíme na problém s výškou izolantu na terase. Kingspan Optim-R nabízí skvělé řešení. Má 5x vyšší tepelně izolační schopnost než jiné izolanty. Můžeme tak dosáhnout stejné výškové kóty pochozích vrstev podlah v interiéru i exteriéru. Kingspan Optim-R navíc přichází s kompletním poradenským servisem. Každý komponent tohoto systému má ve skladbě své přesné umístění dané kladeckým výkresem, který je součástí každé dodávky. Před aplikací musí být celý podklad dokonale čistý, suchý a bez nerovností. Parotěsná folie musí být nalepená na tento podklad. Ochranná gumová rahoš je pak celoplošně položena na parotěsnou folii. Řezatelný doplňkový izolant Kingspan na bázi pyr či fenolické pěny je nejdříve v přiměřených páscích položen ke dvěma sousedícím hranám. Vlastní desky Optim-R jsou následně uloženy na svá místa v souladu s kladeckým výkresem. Po obvodu je pak tato vrstva doplněna přesnými přířezy, opět z materiálu na bázi pyr či fenolické pěny. Celá plocha je pak zakryta speciální ochranou a zároveň rovněž tepelně izolační vrstvou Kingspan na bázi pyr. Tato vrstva se pokládá na balkóny a terasy v minimální tloušťce 25 mm. Hydroizolační folie či pás je pak celoplošně provedena na celé souvrství. Následně se provede napojení hydroizolace na oborový lem terasy, pokud je tak projektována. Finální pochozí vrstva se pak provádí přímo na hydroizolaci, například aplikací dlažby na sucho do plastových terčů. Takovéto řešení umožní srovnání výšky podlahy terasy s podlahou v interiéru. Více informací naleznete na webových stránkách společnosti Kingspan Izolace. Dostáváme se na samotný závěr dnešního webináře a než se spolu úplně rozloučíme, tak bychom si mohli říct, jak vás mohou zájemci kontaktovat a po případě, kde si můžeme produkt Optim-R objednat. Lenko. V případě, pokud by zákazníky či diváky zajímaly ještě další technické informace, které jsme dnes nestihli nebo nezmínili, tak je poprosím, aby kontaktovali přímo tady našeho technického konzultanta, pana inženýra Pozdílka, anebo pokud by je zajímaly dotazy třeba na dobu dodání, na skladovost, na termín dodání, případně na cenu, aby se obraceli na našeho partnera, který je jak pro český, tak slovenský trh, a tím jsou stavební Nidek. Tak a tímto se dostáváme úplně na samotný závěr dnešního webináře s tématem, jak správně navrhnout funkční tepelně izolační skladbu terasy. Mými dnešními hosty byly architektka a obchodní manažerka společnosti paní Lenka Stránská. Děkuji za pozvání. A také pan inženýr Oldřich Pozdílek, technický konzultant. Taky moc děkuji za pozvání. Já vám děkuji, že jste dorazili. Myslím, že jste nás obohatili informacemi. No a budeme se určitě těšit na další webináře společnosti Kingspan, které tu budou
v příštím roce. Naschledanou. Děkujeme.